dva, jedna, start! Více než 100 závodníků se rozhodlo oslavit den vzniku samostatného československého státu pohybem a v Libochovicích se zapojili do běhu republiky. Startovali malí i velcí. Zatímco děti běžely jen několik stovek metrů, dospělí se zapotili na trati dlouhé přes 4 kilometry. Běží se druhý ročník, minulý rok kvůli covidu se běželo distančně a letos se nám podařilo odstartovat hromadným startem. Jsme podporovaní centrálou, takže díky klukům z týmu pětičlenního není to nic těžký uspořádat. Máme skvělou podporu hlavně zámku, takže Kastelánky Míši Prokopový a zahradníka Honzi Hluba, který nám vlastně umožnil tady to startovat. A vycházejí nám vstříc a pomáhají nám. Sponzoři jsou velice laskaví, poskytli ceny zajímavé a to je, myslím, taky motivace k tomu se zúčastnit. Doufám, že bude i příští ročník, těšíme se, dneska nám počasí přeje, takže doufám, že závodníci si odnesou hezký zážitky a že přijdou i příští rok. Naprostá většina dětských závodníků na klání trénovala a neponechávala nic náhodě. Běželo se mi skvěle a já jsem měla zvrchnutý kotník, takže jsem ani nemohla trénovat. Na poslední čáře jsem zasprintovala a nějak jsem to tam dala. Já chodím každé úterý a čtvrtek na tréninky. U nás v Roudnici máme běžecký stadion, takže každý tam se připravu každý ty dny. Trať byla docela zrádná, byly tam dva okruhy, které nečekal, že budou tak dlouhé, ale dobře jsem si to rozvrhl a pak jsem zvítězil. Sokolský běh republiky se koná po celém Česku. Letos se 28. října běželo na téměř 50 různých místech. Všichni závodníci si z akce odnesli originální památku, speciální medaili ve tvaru lipového listu. Ta se dá posléze použít i jako přívěsek.